Strana 43, cvičení 2, přečteme si zadání. Vypočítejte. Co budeme počítat? Písemné dělení, kdy čtyřciferné číslo dělíme dvojciferným. Takže se podíváme nejdříve na první dvě cifry. 27 porovnám s dělitelem. Hm, to je menší, takže to nemůžu dělit. Přidám další cifru. 273. Jo, tak to už je lepší, takže já si to zatrhnu kam až. Odkud budu uh, dělit a co mi teďka pomáhá zaokrouhlování. Takže 270 děleno 43, to je jako 40. Tak, teď si pomůžu. 27 děleno 4. To je, to je, to je, 6x4, No, 6x, 6 krát že 270 děleno 46. Přibližně, tak a teď násobím 6x3 18. Osmičku píšu pod to zatržené číslo. Tak, 18. Jedničku si ještě pamatuju, budu přičítat později. 6x4 24 a ta, teď ta 1 25. A teďka kam to píšu? Sem a sem. Mínus, vezmu si pravý tečko. Trhávám a odčítám. 8 a do 3 nejde, ale do 13 už jo, takže to je 5. Jednu jsem si počil, takže to je 6 a do 7 1. 2 do dvou, nic. 15. Je menší než 43, takže to vypadá, že počítám dobře, protože tenhle ten částečný zbytek musí být vždycky menší než dělitel. Ale já si tady musím sepsat další číslo, a to je 151 teď už s tou jedničkou děleno 43. Takže tady si zase pomůžu zaokrouhlováním 150 děleno 40. Tak to je jako 12 děleno 43. 3, 3. Tak, 3 x 3, 9 sem pod tu jedničku. 3 x 4, 12. Takže tadyhle zapíšu tu dvanáctku. Tak, minus a potrhávám, odčítám. Tak, 9 do 1 nejde, ale do 11 chybí 2. Jednu jsem si počil, takže 3 a kolik chybí do 5? 2. Tak, 1 do 1 nic, takže tady máme zbytek. 63 zbytek 22. No, a teď by to chtělo zkoušku. Tak tady je hodně málo místa, takže ji tam zkusíme dát. 63 x 43. Podtrhávám a budu písemně násobit. 3 x 3 9, 3 x 6 18 a teďka 4 x 3.

Tak, potrhnu. To máme 11 a k tomu 3 a tady 7 a 2. 2731, 2731, fajn, to by mělo být dobře. A ještě jeden příklad si dáme a já si na to vemu jinou Jinou barvu, abych se tady v tom vyznal. Tak, 7415 děleno 81. Tak, nejdřív první dvě cifry. 74, 81, ne, to je menší, takže musím zatrhnout ještě jednu cifru dál. 741 děleno 81, takže zaokrouhlím. No, 740 děleno 80. Tak, to by bylo 72 děleno 8 je 9, takže to by bylo 9 krát, 9 krát 1, 9 a kam zapíšu tu devítku? Tady pod tu jedničku, takhle přesně. 9 x 8, 72, dvojka, sedmička, odčítám, potrhnu. Tak 9 a kolik chybí do 11? 2, 1 vracím, 3 a do 4, 1, 7 do 7, 0 nepíšu. Takže to máme, neúplný zbytek 12, to je samozřejmě menší než 81, to vypadá dobře. A sepisují další číslo, 125. Takže zaokrouhlím si to na 130, děleno 80, no to se mi tam dvakrát nevejde, to je jenom jednou. Takže jednou krát jedna jedna, sem, pod tu pětku, jednou krát 8, 8. Sem, od, odečtu, potrhnu a jedeme. A 4 a do 12 4. Takže zbytek 44. No a teďka zkouška správnosti. 91 krát 81. Jednou krát 1, jednou, jednou krát 9. 9, 8 krát 8 a 8 krát 9, 72. Takže pozor, takhle a takhle. Se nám to natáhlo trošku dopředu. Sečteme

7, 7415, 7415. Já si myslím, že jsem potří, počítal dobře. No a teďka, co vy na to? B je vaše. Takže přerušte si video a za chvíli si ukážeme řešení. Tak máte alespoň jeden příklad vypočítaný, tak se na to řešení podíváme. Tak, já si zkontroluji 63, zbytek 22, 91, zbytek 44. Tak, a vy jste počítali 5723 děleno 69, rovná se 82, zbytek 65. A 8618 děleno 93 rovná se 92, zbytek 62. Já si myslím, že už se vám teďka kouří z hlavy, takže toho můžeme nechat, protože další příklady, které jsou ve cvičení 2, si necháme do dalšího videa.